kdo tady jede, takže přátel, já mu tak uděláme ten prostor, já mu prosím, abyste tady na protože opravdu záleží kamiony tam opravdu znají, takže poprosím všechny, aby tady na to udělají prostor, abyste na ně viděli. Tak, děláme prostor opatření, tak, kamion, tak tady tak něco představilo. Nemám znovu. Počátky, prosím, a hlavně děti. Dobrý den, maminko, dobrý den. Tady máš nějakou káč na zádech, poslouchej. Tak, kamionu jízdí, poprosím, abyste se tlačili před kamion, děkuji, volení. Takové udělají prostor. A já vás poprosím, abyste opravdu tady na tak, aby kamion mohl zastavit. Jste tak nachystaní, teda tady. Tak, kamion to objede.